Tak já už jsem na českém skytestu třetí sezónu, jakožto fotograf, akce je to velice příjemná, parádní atmosféra, fantastický program, skvělá jako grupa lidí vždycky, jako pro foťáka, který tady pracovně, tak je to opravdu jeden z těch highlightů toho roku, na který se vždycky těším a doufám, že to také bude další a další léta.